Musím vám něco říct. Posledních pár let bylo opravdu náročných. Mnoho lidí zažilo nebo stále zažívají vysilující, stresující období, které ovlivňuje jejich duševní zdraví. Ovlivňuje to, jak dobře se cítí ve svém těle, jak zvládají stres, jaké mají vztahy, kolik mají energie a celkově, jestli se cítí v životě spokojení a naplnění. A já jsem nebyl výjimkou. Cítil jsem se z každodenního tlaku ve škole a v práci vyčerpaný, vystresovaný a bez radosti do života. Jakmile jsem ale o tom začal mluvit s přáteli a rodinou, pomohlo mi to srovnat si myšlenky a změnit několik věcí. Co mi přišlo ale zajímavý a zároveň děsivý, kolik lidí z mého okolí trápí podobné problémy. Myslel jsem si, že jsem sám, že jsem divnej, když se občas cítím, že toho je prostě moc a já to úplně nezvládám. Protože takový pocit jsem měl díky internetu a sociálním sítím, kde je každý perfektní, úspěšný a neomylný. Co mě ale šokovalo o to víc, bylo, jak moje okolí řeší tyto problémy. Drtivá většina je neřešila vůbec, nebo naopak problémy řešili snadným a rychlým řešením, jako je alkohol, cigarety, různé chemické doplňky stravy nebo přejídáním se. Což se může jevit jako krátkodobě efektivní řešení, které nám uleví, ale většinou tyhle věci naše problémy ještě víc prohloubí a jsou dlouhodobě neudržitelné pro naše zdraví. Proto jsem se rozhodl, že musím něco vymyslet. Něco, co lidem, na kterým mi záleží, pomůže mít alespoň o trochu lepší den a zdravější život. Odpověď na tento problém jsem našel v přírodě. Věřím, že to nejlepší, co člověk do sebe může dát, pochází z přírody v té nejčistší formě. Bylinky a čaje jsou s námi tisíce let a legendy o jejich blahodárných účincích jsou známé již po generace. Proto jsme se rozhodli nabízet na trh to nejlepší, co nám příroda může poskytnout a ulehčit tak každodenní život lidem. Toho chceme docílit pomocí našich maximálně přírodních čajů v prémiové kvalitě. Společně s odborníky jsme vytvořili 3 silné bylinné směsi na podporu energie, uvolnění a spánku. Veškeré naše čaje pochází z ekologického zemědělství, jsou certifikované bio, ingredience v nich jsou pečlivě vybrány odborníky a namíchány za účelem dosáhnutí synergického efektu pro ještě silnější účinek. Věřím, že se nám povedlo přinést něco úžasného a těším se, až budete moci zažít společně s námi pravé umění přírody ve vašem šálku. Dopřejte si o trochu více energie, méně stresu a lepší spánek s čají Dakis. Již od 10.10. na Den duševního zdraví na stránkách dakis.cz.